Sluníčko zapadlo za obzor a my se teda sami na třetí vrchol. Třetí vrchol bude travný. A už bude tma. Takže to bude o hubu, ale zatím to jde, zatím je si dost. Hrám o kopečky. Tak na zdraví. This is the love of my life right here. This is the end of my night of fear. This is the meaning of ever and ever. This is happiness amplified. This is reality starry eye. This is the meaning of ever and ever. Hurá, sláva, hurá, sláva. Jsou hory za sebou, Ostravice zde, 52 km, to znamená za půlkou občerstvací zóna. A dám se nadlábnout, co, Peťo? Jasně. Jdem si dát něco dobrého na zoom, napití, odpočinou si. Jeda, jeda. Já se tak těším. To je paráda. Celější. Je světlo, sluníčko vyšlo, noc jsme přečkali, 8 hodin po tmě, masakr, masakr, na psychiku to bylo náročný, nějaká krize byla, ale dobrý, teď už se blížíme na postavný, postavný je 80. kilometr, sil máme zatím dost, to je super, nohy šlapou, jsou nabitý dynamitem. Bože, já jsem tak šťastný. Hej, doklepem to už v pohodě. Pokud se stane nějaká vyšší moc, tak to dáme. A míříme na 18 hodin. Tak uvidíme, jestli to klapne. Portuzar. Za malá pauzička. Už jsme se běhli přes Pustevný, přes Radhošť. Hej, se kochám mlhou. Mace mazec, letos je to časovka, takže vyběhalo se od 12. hodiny dopoledne. Musím se dívat pod nohy. A my jsme vybíhali vlastně až po 5 hodinách. Před náma bylo x párů. Aktuálně jsme druhý pár. Což je mazec. A vypadá to, že bychom mohli být do 50. místa z 2500. Jo. Jedem bomby. Jdeme do finále. Poslední kilometr. Cílová rovinka a teď to osolíme. Teď si dáme sprintík, že Peťo? Sprintík, jasný. Když se k nám blíží další účastná dvojice, pojďme je pozbudit, poslední metry v síly. Ruce nad hlavou, pojďme zatleskat těmto borcům, výborně, jdeme na to! Paráda a dívejte, to je tempo, úžasné. Cílobeskidské sedmičky, dej tam tu muziku pořádně nahlas. Jdeme na to, poslední čipová kontrola, je to tam! Přátelé, borci rvou dlažební kostky, tak úžasné, a vůbec na mě nečekají. A jdeme na to, jsou rádi, že to mají za sebou, já si mi vůbec nedivím, co se tu budou vykecávat. Teďka je důležité si zajít na pivo, pořádně si oddechnout a střebávat ty úžasné kilometry. 101 kilometrů přes Beskydy. A samozřejmě nádherné převýšení. Velká radost, zatleskněme těmto borcům!